V našem kempu Belika se vězni vzbouřili a hromadně zaútočili na ochranné síly. Dostali se k jejich zbraním a bojují do posledního s přístupem k muničnímu skladu. Kemp Belika je náš jeden z největších kempů a nemůžeme ztratit nad ním kontrolu. Poslední týdny jsme, vážení přátelé, zaznamenávali zvýšený neklid mezi vězni v táboře Belika, jak už vlastně jistě zdáte. Vlastně povolal jsem vás jako speciální jednotku, jako jedny z našich posledních sil, který jsou ale fakt dobrý, na to, abyste splnili tyto 3 úkoly. Prvním je znovu získat kontrolu nad naším táborem Belika. Nejdřív budeme to muset udělat rychle a takticky. Druhým je zabít a zneškodnit všechny povstalce dřív, než zničí sklady. Hlídám, pojď. Dobrý, dobráku? Jo. Kde je to masíno? Nikoliv se neslitujete. Každý vězeň, žid, cokoliv je považován za hrozbu. Tady je jak na ráno. Ha. Jeden utíká, už neuteče. To ne, prostě to. Že nic? Já bych měl mít něco u sebe. Je to čistý. Jo. Hlídej záda. Hlídám záda. Otevírám. Tady. On nemá to. No Ne? blood pressure. Tady ten doktor, já to říkám. Vojáku, tvá jednotka splnila svůj úkol. Tábor Belika je zajištěn, ale cena byla vysoká. Na zemi před tebou leží Hans Luchs, náš Grupführer, a Rudolf Heiserka, náš doktor, medic. 2 muži, který tě vedli a chránili, a bez nich bys tuto misi dnes nestal. Byl jsi poslední, kdo zůstal, poslední, kdo dokázal dotáhnout rozkaz do konce. Ať víš, že říše si to zapamatuje. Nesu v sobě smutek nad tvými druhy, ale také hrdost, že jejich krev nebyla prolita nadarmo. Oni padli, ale ty si přežil. Tvou povinností teď je nést jejich jména. Dál. Hans Luchs a Rudolf Heiserka nebudou nikdy zapomenuti. Pamatuj, vojáku. Jsi svědek jejich statečnosti. Ty jsi ten, kdo ponese příběh vaší skupiny dál. A já ti říkám, jsi hoden jejich obětí.
Kam si to naklikneš? Bav. Bombokláv. Kraješ mě dobře?